Co znamená Allianz? Jednička, jistota. Stará láska nerezaví. Osobní úspěch v loňském roce? Snížení váhy o 10 kilo. Úspěšně absolvovaný neplánovaný domácí porod. Princip vedení týmu? Diskuze a společné stanovování pravidel. Když nevíš, tak ti řeknu. Když neumíš, tak tě naučím. A když nechceš, tak tě nepotřebuju. Jak splníte plán? S úsměvem na rtech. Co nejlíp. Splnění plánu nebo spokojení obchodníci? Obojí. Doteďka jsem vždycky splnil plán se spokojenými obchodníky, ale to nehodlám měnit. Největší kšeft v životě? Manželka a Allianz. Manželka a Allianz? To jsem chtěl říct já. Co mám na své práci rád? Lidi. Úspěšné lidi. Chceš být jako lepšího, nebo co? Oblíbený pták? Orel. Dříve orel, teďka strnat. Výraz před výplatou a po výplatě? 18 hodin myslím na... Ještě asi na práci. Životní motto? Úspěch. Kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, hledá důvody. Přání pro misi Apollo? Přežít a úspěch všem lidem, s kterými pracuju. Ať letí. Osobní úspěch v loňském roce? V loňském roce, že jsem v týmu Allianz. Nástup do Allianz. Nástup do Allianz. Princip vedení týmu? Práce nás baví. Každý může mít svůj názor, ale zodpovědnost je jenom jeden. Bojovat můžeme, zvítězit musíme. Modrá? Je dobrá. Modrá je dobrá. Modrá? To už není třeba nic víc říkat. Vzkaz jiným civilizacím? Apollo vás dostane. S námi od A do Z. Těšte se na nás. Co mám na své práci rád? Lidi. Lidi kolem sebe. Lidi, výsledek, úspěch. Přání pro misi Apollo? Úspěšné přistání, dostatek kyslíku a dostatek paliva. Nadšené, spokojené kosmonauty. Bez těch to nepůjde a pro ně to děláme.